Rozhodli jsme se posunovat pomalu horizontálně. Takže tady je čistá jízda. Upozorňuju, že z důvodu toho, že ty tisíčka moc nezajezdí moc cesty, protože je jich poměrně hodně. Nejsou závody, to jsou ty, že se na čas nejezdí, ale ono to dneska nekačí, takže máme časově jedně na branku. Čili musí to cesty odsýpat a tady vidíte taky, že to odsýpá. Bez jakéhokoliv problému, čistý průjezd, bez dotyku, takže zatím to máme, myslím, že za nulu. Čeká nás samozřejmě jedna nebo dvě branky, ale to bude úplně dostatečně v pohodě a pak budete mít možnost porovnat jízdu s dalším speciálem, se šíleným Maxem a pak budete mít možnost porovnat jízdu s těma nejmenšíma soutěžíma autíčkama, kde už to bude trošku složitější, protože SZ-čky jsou hodně náklonné na převrácení a různé karamboly, takže doufám, že nám chci tady něco ukáže a předvedu a uvidíme, co se tam bude na moje dál. Jinak zajímavost k tomu vozu, ráno jsme to probírali na rozpravě, kdyby zjistili, že se jim uvolnil cvičeček na pravém předním kole a začali jim šmelcovat homokinetický kol na přední nápravě, proto to tam namazali nějakým způsobem provizorním zajistili, já doufám, že to auto vydrží, protože by bylo škoda, kdyby jsme přišli o takový pěkný speciál a myslím si, že by bylo škoda, kdyby kluci tuto víkendovou akci nemohli dojezdit a to ještě máme připravený technik Osáčka a to je Tibor Krutaru Šakřinec, kapelou 718, 818, u podstatový 672, tady jedna z těch zahraničních kozádek, které přijeli sem na dohlednici soutěžit. Na tenhle se trakry a začíná tady počasí drží, pomec, nemám to zkušenost, ale prý každou druhou hodinu už jsem neděli prší, je to nejtí. No, nevím, že jsem tak dobu hodinu, ale nebudu pravděpodobně udělat na to, že jsem udělat na to, že jsem udělat na to. Já bych se ještě po druhou hodinu, ano, to tak dělá. Takže můžeme se těšit na nějakou takovou úzku, já doufám, že to chlapne dneska. Ono to potom takové příjemné rozdělení, je to skorpení trati, kde se natráčí a samozřejmě zále to trati dál a stává se vlastně zajímavější, než trati. Všechno musí být podle pravidel. Včera se nám to stalo dokonce dvakrát.
je to už velmi nepříjemné pomovat, čtyři pořádka je výkonce Alta Hlomání. Zadně připomíná, a to znamená, že tam jsou trošné hry a skutečně se potom ztrácí na to srdce. Tam by vlastně to mohlo být za takový počet, respektive za nulu, tak tam nabývají za takovéhle skutečnosti několik jezdeckou chybu, ale za nedodržení pravidel té bezpečnosti během závodu. Pravidla musí dodržovat samozřejmě posádky, ale také bezpečnostní pravidla musí dodržovat také diváci, návštěvníci závodu. My jsme měli včera takový zvláštní příklad, že jsme měli v této kategorii. Na podzim probíhá vyhlášení mistrů, je to kolik konstantů, je to kolik konstantů, takže tam se potom předělají poháry za celý seriál mistrovství. Samozřejmě vítězná posádka, nebo prvníci posádky z tohoto závodu dostávají taky pohár, který to je taky činný. Ale nevíte se první vítězství celé seriálu mistrovství České republiky. Thank you.
36
mít toho radost a zase budeme mít radost z toho, že se vám český triál líbí. Takže na některých ze sekcí budete moct vidět možná elektrický a takovou pravostí.